svislé a vodorovné přímky, tečkovaný papír, cvičení 1. Přečteme si zadání, rozhodněte, které z přímek jsou svislé a které vodorovné. No abych tak pravdu řekl, já si ještě nejsem v tom určování moc jistý, pro jistotu se tady podívám na to interaktivní cvičení. Rád bych si to procvičil. Písmena, kterými jsou přímky popsané, přetahujte na správného motýla. Dobře, tak on určitě ten motýl něco udělá. Tak přímka A vysí dolů, svisle. Takže tu bych řekl, že je svislá. Motýl změnil barvu, tak to bude dobře. Přímka B, no tak ta není ani podobná té svislé, ani CD, přímkám CD, protože ty vypadají jako ty vodní hladiny, vodorovné. Ty dám na toho ano. A taky změnil barvu. Dobře. No a mám tady ještě... A, žádná z možností, tak tam bych dal to Bčko. Aha, dobře. Pro jistotu řešení. Ano, takhle jsem to také udělal. Jdeme dál. Tak, svisla. To vidím tady, že by mohla být ta přímka E. Vodorovná přímka G. No a o přímce F a H nemůžu říct ani, že jsou svislí, ani že jsou vodorovný, takže žádná z možností. Jdeme dál. Přímka K, přímka L, ani svislá, ani vodorovná, za to přímka M. Svislá, přímka N, vodorovná. Jo, přímka O a přímka P svislá. Vodorovná, tak to tady jako vodní hladinu nevidím nic. No a přímky R, S, žádná z možností. Fajn, já už jsem si trošku jistší v tom určování, co je svislé, co je vodorovné, takže se vrátím do cvičení. Tak tady svislé, vyberu to tady. Přímka R, zeleně zasvítila. Mhm přímka S, vodorovná, to je jako ta vodní hladina, no a přímka T, to ani jedna z možností. No ano, ve svislých ani ve vodorovných to nechtějí. Dobře, takže to nechám být takhle stranou, nepatří to nikam. Další, svisla. Přímka M, vodorovná, přímka L i přímka K, svítí zeleně. Co tady s tím? Nevíte? Já tam někoho slyším, že, že to máme nechat být. No, asi ano, protože ani přímka A, ani přímka B, ani přímka C nejsou svislé, nevisí jako lanka u žárovek, u svítidel a nejsou ani jako vodní hladiny, takže nic. Tady není nic svislého, nic vodorovného. Jdeme dál. Tak, poslední, a tady si trošku udělám pořádek, jak se která přímka jmenuje. Toto je přímka E, toto je přímka F, toto je přímka G a toto je přímka H. Takže svisle přímka E, přímka F, ano, a vodorovně přímka G a přímku H nechám být, protože ta. není ani svislá, ani vodorovná. Hm? Musím říct, že jsem se hodně procvičil v určování směru a v určování toho, zda je přímka svislá nebo vodorovná. I vy? Tak to jsem rád.